Zdravím všechny bařeny, kteří se dívají na mikrofon, zdraví vás Fimlar a vítejte u další epizody našeho Wildland Heart The Great War. V minulém díle Freddy tamhle vyhlásil poplach, respektive, že se něco děje a my to... Hele, tamhle, něco nahoře se děje. Tady potřebujeme klíč. Aha, nám tady toho spousty, ale spousty chybí, koukám. Co se stane? Jo. Aha. Jasně, tohle je v pohodě, to jsem pochopil. Tady něco je, viď, jo? O, klíčky. Tak, tady nic, tady už není doopravdy vůbec nic. Ne, tady už taky ne. Tak. Já se dám klíčky z psovi, no já nechci. Tě na to prdím. Tak. Teď tohle zatlačíme. To musím až dolů. Jo. Tak. Ten jeřáb si potom samozřejmě vezme kousek. Ale mám klíč, který ještě s tím neto. Nemůžu použít, protože... Jo, můžu. Už ho vidím. V pohodě. Odemknout. Kolečko máme. Ale teď kam patří? Já bych tipnul, že jsem nahoru. Jo. Musíme mířit na ten a na stromy. Dobře, to když to probereme potom Freddy, teď nemůžu. Já vím, že tam je kanon. Hejsku, přines granát. Nezájem, až jde granát, tak. Mám si ještě granát. Proč? Ne, já nechci. Ach jo. To bylo divný tohle. No, pojď pejsku. Jo, protože já jsem to zbugnul zas, ne? Ne, počkat, proč mačkám shift? Jedničku. Dobrý. Pejsek donese. Tady, aha, tady nemůžu, tam je strom. Jako takhle. Aha, ne, chápu. Ty jsi to... Jo, hodnej. Musím hodit takhle. Buď to urvu tu větev, což by mělo být správně. Jo, ano, urvali jsme větev. Tak, máme kolo. A to kolo musíme někam přidělat a typnul bych si, že to bude tamhle vedle. Na ten jeřáb. Tak, prásk. Super, pejsku. Ať taky něco děláš. Máme. Teď to tam takhle nasunem. Tak, super. Nejdřív to musíme nasunout. Tak, super. Tak. Tak, teď ho hledáme. Tady jsou nějaký tři stromy. Vím, jestli tam zrovna mám střely. Vím. To je až takhle blbý. Jo. Remont už. Já nám střílím. Jo, jako to mám... Jo, takhle. To má být jakoby od něj nějakou vzdálenost, jo. Tady jsou tyhle ty tři. Tady jsou ty tři stromy. Jo, tahle se trefila zjevně. Ano. Precision cannon firing enabled Freddy and his regiment. Jo, on ukazoval jenom, jasně. Dobrý, to se zvládli. Nazdar, Freddy! Zvládli jsme to krásně. The military hierarchy heard of their feats in battle and decided to decorate the two friends for their... Ty jo, dostali ty.
medaile, jo. Neil received good news from Anna. Karel v pohodě. Carl was recovering nicely. He was even walking again. No, už je chodí, Meanwhile, the battle for Verdun only grew longer and bloodier. The death toll was staggering. 70,000 mrtvých za měsíc. Almost one Frenchman and one German every minute. And it went on for 10 months, day and night. To je hustý teda. Každý den zemřel, ty vado, Francouz a Němec. Teda každou minutu, každý den. A strategic point in the German defense. Tak jo, takže vypadá to, že jdeme zase o kus dál. Jo, už je ze hry. No, hrozná strategie. Jo, prostě rozbíj držku, jasně, to je nejlepší strategie. Ne, tam já nechci jen moc. Jo, my tam musíme. Jistě, pane. Ne. Tak ty si běž, Freddy, já jdu asi naspátek. Hi. Aha, tak ne. Myslel jsem se to jenom. Tak jdeme na to. Freddy, ty jdeš, jo, jdeš slámo. Některá z nich je smrt. Tahle jediná není. Ale půjdu se asi podívat sem. Aha. Tam tu nemůžeš, Freddy, takže my musíme to podkopat celý. Což znamená, že tady. Jo, aha, ono to... Já myslel, že je to smrt, tak už jsem kopal dál. Umrá, tak ne. Tak tato jediná není smrtelná. Prokopal jsem se a mám lopatu další. Wow. Trošku dál. Tak. Dobrý, stihl jsem to. Co tady máme? Vlez dovnitř? Kde jsi, čukliku? Ne, nesmíš topit. Nesmíš topit, kamaráde, teď netop chvíli. Vyhasnou oheň, no jistě. Tak, tohle se nám povedlo. Tak, tady máme další fakty. For Duamont a plamenomety, tady budou plamenomety, sakryš. To se mě začnu bát. Na, Němče jeden. Dobře jsme to udělali. Trhni si nohou. Nebudu rychlej. Musíme jich tam dát víc, co se to půjde teda. Jde to. Přiznám se, vůbec nevím, vůbec, ale nevím, proč to dělám. A přišlo mi to jako dobrý nápad. Že to vyzkoušíme. Jich tam prostě víc, aby ho to vyčoudilo. Přece jenom seno jako takový čoudí jako sviň. Takže uvidíme. Tak. Ještě jednoho tam dáme. Yeah.
Tak, super. Ještě to tam nechám, jak to je, protože tady určitě něco bude dít, ale nechci, aby to zbytečně přišlo na zmar. Aha. Když tam přesunu tohle, tak on to neuvidí a zapálí mi to. Pochopil jsem to správně? No, uvidíme. Takže by tak mohlo evidentně vidět. Co máme tamhle nahoře? Jo. Aha, tady nic. Tak co je tohle? A? Takže tam něco bude určitě s tím. Jo, tamhle ho vykouříme. Dobře, no vykouříme. To šmejda, až to zapálíme. Tamhle zatím to, na ten dynamit bohužel nedosáhneme, je ještě furt někde mimo naší ligu. Pejsku, pojď se. No jo. A už hoříme. Pak olympijský oheň trochu. Už se dusíš, kamaráde, viď? Hodnej. Freddy! Jdi na to, tygře! Tak. Chtělo by to dynamit, viď? No, to já chápu. Ne, to udělám jinak. Tohle si tady klidně je. Udělám jednodušeji z tohle. Jo, dobrý, funguje. Tam už může i sednout. Snad nezemře, pejse. Ne. Přines. Buď hodnej. Hodnej pejsek. On to musí zapálit. O něco to musím zapálit, ale o co? Ty vo, já myslel, že trefí toho pejska. Ten pes mě tam strašně vadí, jak tam skáče, já tohle nemám rád prostě. Myslím, že to nedal. No, nedal. Dobrý, tak pojď Freddy, jdeme. Jdeme dál. Chyť ho, pejsku. Dobrý, zvlátili jsme ho. Bezva, prostě řacha do hlavy. Tak nic tu není, jdu sem. Co tady? Tady zatím nic není. Děláme se nahoru, hele, tamhle můžeme kopat. Já se moc nepůjde, hele, tady něco jsme našli. Další věc. To já neumím, to umí Emil, tohle já neumím, bohužel. Je, čo, pejsku, co je tady? Na ty šmejde, trefa. Co je tohle? Dobrý, dostali jsme nějakou tu plechovku. Nic. Nic. Takže jdem sem. Tak se za náma zabouchly dveře. To víš, že jo, pejsku? Tak tam nelez, jednoduchý, ne? Tak, lez do té dvojky. Ne, já ho nechci za... Dobrý, naštěstí to stih. Bál jsem se, že si zabiju pejska, naštěstí fakt to stihnul jen tak, tak. Co je, pejsku? To je úplně blbej ten pes, když tam vlezeš jedno, proč tam nevlezeš po druhý? Protože jsi úplně blbej. A ty to se hezky hodnej, tak. Pokračujem.
Tady nic dál, to není. O. Máme tady zase barona von Pompadoura. Musíme počkat, co se bude dít, protože já to nevím. Jde to na tuhle stranu? Jde. Dobrý, odbouchli jsme to. To je hlavní. Jdeme dál. Co teď jako s tímhle? Pejsek tam vles, hodnej, už se nevšim ty díry. Co jsem netrefil to, co jsem měl. Že znovu pejsku. Aha, já už jsem to pochopil, já jsem hloupej. Já vedle. Už nestihnu. Pochopil se to velmi rychle. Bohužel. Jsem nebyl natolik šikovný, abych se tam Tak je to správně. Takhle jsem to chtěl. Teď se můžem nahoru dostat za Pompadourem. Ne, aha, tak ne. Prdím tě na pejska, tohle vem. Pejsku vem taky jeden. Masakr teda. Hele, tady nahoru můžem. Rychle podívám, jestli někde něco není. Ne. Nic tady není. A já se slezem dolů. Co tady? Oh. Tak. Oh. Tak jeden jsme zvládli. Vlez dolů, pejsku. Teď to zkusíme takhle. Moc brzo. Ne! Aha, byl to tamhle zpřed to. Dobrá, až teď se tam můžem trefit. Olala. Ty tam bouchnou pěkně. Takhle bych se tam trefil. Oh, rychle dolů, Freddy. Jo, takhle jsem se tam trefil krásně, ale mi to úplně na nic. Jo, tak teď jsem se trefil hezky. Bum! Můžeme projít. Pejsek je německý, takže to je v pohodě. Protože ho nebudou jakoby pronásování hledat. Nahoru můžu? No. Tak tam už nic teda, takže jdem dál. Zdej se. Hezky! Karatesek! Kudy šel? Tudy, aha, bez vám moc jenom nechtí. Tak. Tady už nic. Není tady taky nic, takže jdeme dál rovnou. Co to je? Je tank? Tak. Otázka času, než to podle mě prorve. Ne, Emil, teďkonc musí. No proto, tyjo, toto trvalo. Ej, co je? No, to bylo úplně divný.
Tak, teď musí Emil zachránit situaci. Vím, už běžím. A on tam jen tak stál, jo. To je docela jakoby neproduktivní, ne? Tady byl hřízlej do ksichtu. Tak, jdeme tady vrchem. Protože tady jsme mohli něco vykopat. Tam nic teda. Já vím, už se snažím. Spěchám, jak to jen jde. Hele, tady něco je. Blueprint, neboli jsou architekti, mají tyhle ty plány. Jo, tady teď bourá. Tak, co tady máme? Máme tady graná. Máme tady tohle, nevím na co to tu je. Jo. Jasně. Tohle asi nebylo úplně to, co jsem měl udělat. Takhle to mělo být. Bum. Aha, on potřebuje víc těch ran. To jsem nevěděl. Ne. Blbě hozený. Zase blbě hozený. Musím jenom, když je vzadu. Nestihl jsem to. Takže znova. To ne, to je v pohodě celkem. Už vím, co s tím, takže to nebude tak hrozný. Ta mě nezajímá, jak do toho bourá. Tak, tohle musíme teda takhle na to, odkulit nahoru. To bude hořet a musíme se trefit, jo. Snad se budou počítat za dva, když tam jsou jakoby dva. No tak ne. Ono se to zkrátilo? Ale to je správně? Teď jsme to zvládli. Jak cum angry, žádný, že budeme útočit. Ty už měli střílet dávno. O! Oh. Ty brďo. To celý bouchne. O! Oh. Emila to někam odkoplo úplně neskutečně. Ty vado. To je výbuch jako hovado. Teď se uvidí, kdo přežil. Možná. Někdo. Na Emil je v pohodě. Aha, tak ta mise se bohužel nezdařila. I když jsme to celý vyhodili do vzduchu. Že stále se ubránili. Němci. To bude další chapter. Jo, chapter 3. The Poppy Fields. Poppy. Super, ten mák, ne? Myslím. Maková pomáha. Darling. A Emil píše. War has taken away a very dear friend. He was like a brother to me. Takže oni tam zemřeli. And his death affects me much more than I can imagine. In happier news. Takže i pejsek, from the trenches. I ten otec tý Anny. Všichni tam zemřeli. I'll go and see him on my next leave. And what about you? How are you? Are things in Saint Miel any better? Carl discovered things were not, in fact, any better. According to Marie's last letter, his son had fallen gravely ill. Carl had come to a decision. This war would never end. He had to escape. Carl bude utíkat. On bude dezertér. Hustý. Tak, tady hrajeme za Karla. Ale to si myslím,
že si asi necháme už na příště. Já vám moc krát děkuji, že zlídete tuto epizodu. Doufám, že se vám líbila. Pokud ano, nezapomeňte dát like, pokud ne, nedejte dislike a napište proč, protože mě to zajímá. Každopádně to už bude doopravdy, ale doopravdy konec, utečeme snad v příštím díle. Mějte se hezky, zdravím vás Fimlar, uvidíme se u dalších mých videí a čau, čau!